utkání s Prostějovem bude hodnotit obránce Robin Staněk, který ještě na jaře hájil barvy soupeře. Tak Robine, já se asi nejprve zeptám, jaké to bylo nastoupit proti bývalým spoluhráčům? No, já to tak neprožívám. Jo, ty derby nebo tak, já mám každý zápas stejný, chci ho vyhrát. A tady tu nervozitu nějakou, tu už jak kdyby mám za sebou. Nyní k samotnému utkání. Hrál se celkem pohledný hokej. V první třetině jste sice první inkasovali, ale dokázali si vytvořit dostatek šancí. Nemyslíš, že třeba už v té úvodní 20-minutovce jste mohli skóre otočit a jít do vedení? Tak myslím si, že to byl zápas vyrovnaný a bylo to o tom, kdo ten gol dá. A bylo to vlastně vyrovnané až do konce a paradoxně my jsme chtěli dát góla v naší přesilovce a dostali jsme ho na 3-2. Tím jsme si to hodně zkomplikovali. Soupeře jste nakonec výrazně přestřelili, 42 střeleckých pokusů. Byla tam dneska spíš smůla, nebo byl opravdu výborný brankář Štípčák, který byl nakonec vyhlášen nejlepším hráčem utkání? Tak bylo to, já si myslím, aj výborným golmanem, ale i tím, že prostě jsme to netrefili líp. I když jako musím říct, že tady na tom ledě, tady v těch vederech je to celkem těžký hrát do té 10. minuty, puk pořád poskakuje, ale nechceme se na to vymlouvat, prostě udal 3 góly, takže byl tady v tomhle lepší. Nemrzí přece, že takový velký duel označení šlágr kola rozhodla inkasovaná branka ve vlastní přesilové hře? Tak mrzí to, i kdyby to, já nevím, ani nebyl šláger nebo tak, jo. Ale by se nám nemělo stávat, my se musíme podívat na video a rozebrat si to, kde se vlastně stala jako chyba. Já nyní přejdu přímo k tobě, jak už bylo řečeno, jsi na Vsetíně první sezónu, dostáváš výrazně prostor i ve speciálních formacích, jak jsi zatím spokojen se svým vytížením a bylo třeba už při jednání avizováno, že bys mohl hrát takhle klíčovou roli ve vsetínských řadách? Při jednáních si myslím, že to nebylo takhle avizované, že bych hrál tak výraznou roli, ale vzhledem k okolnostem, že nám vypadlo hodně beků, tak se to prostě tak stalo. Co se týče toho vytížení, tak to jsem samozřejmě spokojený a na Vsetíně si nemůžu na nic stěžovat. Dnes přeci jen, i když jste nebudovali, tak fanoušci vám i tak děkovali za předvedený výkon. Jak jste celkově spokojeni po té první čtvrtině? Dosáhli jste na 28 bodů? Já nevím teď, jaká je tabulka, takže jestli jsme nahoře v té tabulce, tak jako spokojení jsme, ale určitě ne na 100%, protože v té hře pořád máme nějaké okénka, nějaké nedokonalosti, které se musíme snažit odstranit.